Vyfotíme se, uděláme fotečku na Facebook. Až napočítám do tří, zvedněte ruce nahoru, jo? Když tak i tam vzadu. A jedna, dva, tři, teď. Jedna, dva, tři, teď! Takže hodně štěstí. Ať se vám vydaří celý večer. Ať se to povede všem kapelám, ať máte velkou radost až do půlnoci. Šťastnou cestu domů. Díky technice chci říct, abyste věděli. Díky všem technikům, díky pořadatelům, kteří zařídili to, že my jsme se tady mohli zaspívat a vy jste se mohli pobavit. Chraňte tuto sem a chraňte svý děti, neboť to jedno jest. Pojď sem, ty chlape šikomá. Přátelé, tak to byla skupina Citron. Láďa Fížek.